Hezký den, milí diváci. Vítám vás při rozhovoru s Lucí Vončicky. Ahoj, počím vás ahoj, vítána. Ahoj, Alžbětko, ahoj. My si známe jako terapeutka a mentorka a moderátorka, ale my si dnes budeme povídat nejenom o terapiích, o tom, jak jít do hlubin své duše, ale vůbec o tvém působení. Dělám toho mnoho. Jak jsi říkala, širokospektrální žena. Ano. A teď nevím, kde začít. No, tak máš, to je třeba na ruce krásný prstínek, který si vyrábila ty sama. Takže nevím, kdy začneme. Kudy začneme, no, záleží. Tak mi řekni, co ti tam teďka nejvíc jde, protože my jsme tady měli takový krásný hodinový rozhovor, kdy jsme toho spolu probrali hodně. Takže ta širokospektrálnost je, vnímám, že nějaký téma moje celoživotní, jak všechny ty dary a talenty mám popsat v jedné větě. Mm-hmm. A teďka je na to i takový krásný výraz, říká se tomu jako generalista. Dřív to byl, dřív to byly, že jo, ty renesanční lidi, ano. A teďka se tomu říká generalista. Takže já opravdu jakoby propojuju od té hlubinné terapie po business, mentoring a vlastně pomáhám těm lidem se dostat, já říkám z bodu A, ano, do bodu B. A je mi jedno, jestli je to vlastně v té rovině, když za mnou přijde klient, že se podíváme na to, co ho omezuje, či jakých všech nesmyslů je plný, a dostaneme ho do toho bodu, aby znal ten svůj naopak smysl. A když už zná ten smysl, tak jak ho vlastně opravdu skutečně žít, a to v rovině jak tý osobní, tak i tý pracovní, aby opravdu byl schopen ty svoje všechny dary a tu širokospektrálnost, kterou máme prostě všichni, tak jak v ní uvidět nějaký ten svůj frame a zároveň jak ho potom žít i v té službě pro ostatní. Lucie, teď máš vlastně se blíží léto, ty máš letní tábor se ženami. Ano. A mě by možná nejvíc zajímalo, proč zrovna se ženami. No tak jsi žena, to je jasný, ale co všechno vlastně s těma ženama zažíváš, jak je provádíš a vlastně kam to směřuje? Co u tebe taková žena, která se sama ze sebou nevýradí, která se hledá, nebo nějakým způsobem má poničený sebevědomí a tak ráda by se z toho dostala? Tak ty asi víš, že to jsou, že to je hodně, hodně velká nádoba. Já s ženama pracuju jak individuálně, a opravdu převážně s ženami. A to ke mně přišlo, když jsem porodila svoji dcerku, tak můj záměr to vlastně nikdy nebyl, ale tenkrát mi po porodu přišlo, že opravdu mám pracovat se ženami, takže tam se to začalo hodně rozvíjet. A buď s nima pracuji individuálně, nebo skrze workshopy, letní tábory, nebo festivaly. A ten můj frame, já říkám, že jsem takový cháron, že převádím, že převádím přes tu řeku, že jsem tím mostem. A často se prvně s tou ženou podíváme na to, co jí opravdu tíží, jaký má programy, jaký má potlačené emoce, co jí nedovoluje šít v tom plném potenciálu. Pak hledáme ten její smysl vnitřní, její vášně, její touhy, její hodnoty a potom se dostáváme do té třetí fáze a to je vlastně ta aktivační. A to je opravdu to, jakým způsobem já ty všechny svoje dary a to, co už já o sobě vím, tak jak já to můžu žít, věnovat se tomu a můžu se tím i živit. To je vlastně to důležitý. Takže já jsem takovej holistik, protože když cítím, že ta žena, já ji vedu za ručičku, někdy ji tak chytnu, podporuju ji několik měsíců na té její cestě a během té cesty vnímám, hele, ty by si měla jít ještě třeba tady na konstelace. Ty by si měla jít třeba ještě tady, cítím, že máš na sobě nějaký entity. To třeba není ten můj frame, to já nedělám, ale mám tady ty lidi, který důvěřuju. Ona si tam dojde, já s těma lidma spolupracuju, oni mi dají hlášení, dají mi report a já vlastně potom pomáhám té ženě to dál integrovat. Mm-hmm. Takže opravdu několik měsíců v té individuální rovině je provádím, protože vnímám, že často k někomu jdeme a je to nějaký výsek. Dozvíme se o sobě nějakou částečku toho pucle
A teďka co vlastně s tím? Takže proto já ráda s těma ženama pracuji dlouhodobě, ať už jsou to vědomí podnikatelky, ať už jsou to herci, zpěváci, umělci a často mám právě terapeuty, terapeutky, protože vnímám, že my máme trošičku ten, ještě jako nevíme, jak to jako v téhle době uchopit, jak vlastně uchopit obchod, marketing. Jo, takže často ty moje ženy hodně odchází z korporátního prostředí, protože už tam nevnímají ten smysl a já ty lidi často přivádím k tomu, k té skutečné podstatě, co je ten můj smysl tady v životě a jak já ho mám žít. Takže pokud někdo chce se rozhodne, že je ten terapeut, tak potřebuje taky klienty. Jo, a potřebuje nebo chce se vlastně nějak začít zorientovávat i třeba v nějakém marketingu nebo začít mluvit na kameru. Ale bojí se, má tam různý programy, strachy z minulých životů, vystoupit vlastně sám za sebe, pracovat i s tím hlasem. A já vlastně pracuju tak, že ji vezmu do hlubinné terapie a ten biznis a ten marketing vlastně nacházíme skrze tu její vnitřní podstatu. Takže mám třeba klientku, ona neví, kdo je její cílová skupina, a já ji zavedu do hlubinné terapie, do meditací, kdy ona si třeba něco myslí, že je tady ten její klíčový člověk, ten a ten, ale my v té meditaci zjistíme, že to je třeba úplně jinak. Nebo neví, jak se má ohodnotit, jaký je pricing její služby. Jo? A její sebevědomí by si dalo třeba, tak já pro tu konzultaci si řeknu 1000 korun nebo 500 korun. Třeba začínám, tak si řeknu tuhle tu částku. A my, když jdeme do té terapie, tak třeba zjistíme, že když se ohodnotí tuhle částku, tak ji budou chodit klienti, kteří na ní budou mít velmi vysoký nároky. Jo? Není to logický, že je to takový paradox. Jo? Budou po ní něco jako chtít. Ale když dá částku 2000, což je pro ní v tom energetickém mnohem víc v souladu, tak ji budou chodit klientky, kterých bude míň, ale budou si vážit její práce. Což v rovině mysli bychom si řekli, že to je úplně blábol a že to je naprostý paradox a že to takhle být nemůže. Ale vlastně, když já potom šáhnu do té energetiky, přepracuju s klientama v energetické rovině, mentální i v emoční, takže skvělý to takhle vysvětlovat v jedné větě vždycky, takže děkuju za tu otázku, tak tam vlastně zjistíme úplně jiný, vlastně úplně jinou jakoby tu podstatu, odkud to vychází a co je ten skutečný její vnitřní obraz. Čili vlastně ty pomáháš těm ženám najít větší sebevědomí? Taky. Samozřejmě. Svoji větší hloubku a určitě. A nějaký určitý sebeurčení tady v tom systému? Stoprocentně. A je mi vlastně jedno, jakou techniku já k tomu potom použiju, protože když zjistím, že to, abych tady žila ten svůj potenciál a opravdu tady zářila jako ta hvězda, ta duše, která sem opravdu přišla s tím svým posláním, tak pokud mě v tom brzdí rodová linie, tak jdeme do rodové linie. Mm-hmm. Pokud mě v tom brzdí mentální přesvědčení, no tak jdeme do nějakého mentálního přenastavení. Takže já mám takovou paletu nástrojů, ale to, co mě zajímá, je ta posvátná geometrie každého z nás. To znamená ta základní vibrace, ta moje podstata, z který já jdu. Takže já jsem tvůj největší kámoš tu chvíli, kreativec, vlastně jsem tam po tom tvým boku a neustále tě napoju zpátky, zvědomuju ti tu tvoji podstatu, aby si nezapomněla v tom každodenním životě, kdy přichází prostě i v té tvorbě, že v tom tvoření, kdy přichází nějaký ty issue a ty zkoušky, ty výstupy z komfortní zóny, tak já tě tak vrátím jako zpátky do sebe a vlastně dál objevujeme, co všechno vlastně jakoby ty jsi a co ti brání v tom to žít. Takže to je moje práce. To je velmi ozdravný a velmi záslužná práce. Moje poslání, no. A děláš to moc ráda, viď? No, naplno. Mm-hmm. Naplno. Není víkend, nejsou všední dny, jako můj manžel mi vždycky říká, že jsem workaholik. A já jsem říkala, že jsem nikdy neměla pocit, že pracuju. A to pak samozřejmě má i
to, ten stín, že jo, vytvářet si ty svoje vlastní hranice, odpočívat a tak. A to vnímám, že prostě pro každýho, aby si to jako všechno našel, ale velmi mě to dobíjí, no. A co malá, už je jí 5 let? Ano, mojí dcerce už je 5 let. Nějakým způsobem přeji si, aby šla tvojí cestou, nebo jak to máš nastavený? Ona, vlastně když já jsem otěhotněla, tak jsem tenkrát šla takovou roční šamanskou cestu. A na prvním víkendu jsem se dozvěděla, že jsem těhotná. A ona od malinka, co byla v bříšku, tak si opravdu velmi jako jasně určovala, co chce. Takže, že chce rodit doma. Jo, že se chce jmenovat Beatrice. To všechno mi bylo velmi jako jasně řečeno. A všechno jsi to podstoupila. No, to bylo zajímavé. Já jsem to podstoupila. A bylo to moje jedno z nejtěžších rozhodnutí v životě, protože já jsem měla nádherný těhotenství, opravdu krásný. A těsně před porodem, tak mi řekli v nemocnici, že je malá, že má růstovou retardaci. A že musíme jít operovat, nebo že musí mít jako rodit, že bude vyvolávaný porod. A já jsem měla takovou úžasnou porodní asistentku, která to dělala 25 let, tak já jsem jí volala a říkám, oni mě chtějí jako vyvolávat. A ona mi říká, to není možný, vaši dcera je úplně v pořádku. Ta má tak 2,8 kg nebo 9, při na ultrazvuku to třeba vypadalo, že má 2,4, 2,3. A má tak 2,8, 2,9 a jako co já cítím a z mých zkušeností je úplně v pořádku. Takže já jsem tenkrát podepsala první revers a oni mi řekli, dobře, ale jste zodpovědná za smrt svého plodu. Jo, tak mi to tam řekli v té nemocnici. Tak to pro mě bylo hodně těžký. A pak jsem tam šla po druhý, řekli mi to stejný, zase jiný důvod, že musíme vyvolávat. Já díky tomu, že jsem fakt měla porodní asistentku, který jsem plně důvěřovala, že když se řeklo její jméno i v těch porodnicích, tak všichni věděli, znali, tak to mi dávalo velkou jistotu i to moje napojení na tu Beušku. A já jsem si jí ptala, jako jestli opravdu jako nechce jít jako přes to vyvolávání, jo? Nebo jestli tím nějak mě stresovaly ty kontroly v nemocnici. Tak jsem si ptala, jestli tam mám jít, nemám. A ona mi furt říkala, co chceš furt kontrolovat? V pohodě, mami. Pak poslední den termínu, kdy mi dali v porodnici jako fakt poslední termín, a pak, že už mě ani nevezmou, tak jsem jí říkala, hele, zlato, dneska. Jestli opravdu se chceš narodit doma, tak dneska. No asi za 3 hodiny teda přišly první kontrakce. Měla jsem nádherný porod. Nádherný. A Beuška se narodila bezdravá, měla 2,9 kg. A narodila se do úplného ticha. A opravdu byla v totální tichosti, vůbec neplakala, jenom veliký otevřený oči. A bylo to krásný, no. A takže ten porod byl pro mě nádherný způsob té důvěry v to tělo, v ní, v sebe a jedno z nejtěžších jako rozhodnutí, které jsem určitě v životě udělala. Tak no. Ale stálo to za to. Stálo to za to. Vyplatilo se. A teďka ona je, tím, že nás potom život odvedl do Thajska, kde jsme 3 roky žili střídavě, tak ona se zažila ale tu džungli, kde jsme žili v healingovém centru, v komunitě. Takže ona je velmi svobodomyslná. No a mě to přináší samozřejmě jako mamince pevný nervy, udržet si hranice. A neposrat se z toho nikdy, no. Ale taky musíš dávat u hranice, že jo? To jinak. Obrovský. A to pro mě byla veliká výzva. Tím, jak jsem cítila, jak je veliká duše, tak jsem měla ze začátku pocit, i skrz celý to těhotenství, tak jsem měla pocit, že všechno ví, co já jí mám jako tady říkat. Takže pro mě největší výzva v mateřství je, určitě jsou to jakoby ty hranice. To byla jedna rovina, potom, a to je i téma, s kterým třeba samozřejmě, že nám velmi pomáhám, mám hodně maminek na mateřský, protože přesně dělali někde něco, přišlo mateřství a najednou, jaký je ten můj smysl v tom životě. Jo, anebo je to téma, jak mám vybalancovat
sebe, matku, manželku, milenku, jo. Všechny tyhle role, všechny tyhle ty archetypy. Terapeutku, že jo? Přesně tak, takže já jsem se tam taky učila, protože jsem dělala semináře a workshopy už třeba, já nevím, půl roku po porodu. A jak vlastně ve chvíli, kdy přijedete z toho semináře, ve kterém držíte pole pro 30-40 žen, a najednou jste tam tý posvátný geometrii a jedete nějakou třeba šamanskou rovinu nebo hluboký meditace a najednou, aha, je 5 a teď se musíte rychle zbalit, že jo, a být zase ta máma a lastý knížky jít strouhat ty brambory, jo. A být v tom vlastně v úplným komfortu a umět to vybalancovávat a vyrovnávat. A je to o obrovský cestě k sobě. A je to, vnímám, že to je tady pro každou ženu, protože ty ženy znám, ty, co se opravdu teď probouzí, který opravdu chtějí, a znám ty jejich bolesti, prošlo mi rukama stovky žen, tisíce žen skrze meditace a vlastně ty jejich příběhy, takže jsem s nima v tom poli, protože a mám tam tu bezpodmínečnou náruč, protože vím, co si procházeli a mám to na sobě vyzkoušený. Takže já většinou žiju to, co, nebo předávám to, co žiju, anebo co mám zpracovaný. Že jsem spíš praktik velký. To je moc dobře. No. Protože to se tady v tom životě hodí, obzvlášť v tom období, kterým žijeme, že je třeba se zorientovat prakticky. Ano, ano. Takže je to krásný, když přijedeme na ty semináře a tam se nám otevře cesta k Bohu, tam zjistíme, že jsme byli v těch linkách Isis a všechno možný, ale jako dobře, ale teďka jak já to mám vlastně opravdu žít? Já si pamatuju taky před 10 lety, jsem měla v jedné meditaci, že mi trhali andělský křídla a měla jsem tam velmi silný rozhovor s Bohem a jo, no, 10-12 let možná zpátky. No a já jsem vůbec nevěděla, co se sebou samozřejmě. Takže jakoby pro mě to jedno z témat, který já nesu, tak vnímáme i hloubka, ale i integrace. Jo, jakým způsobem já to, co jsem si tady otevřela v té cestě toho sebepoznání, v tom seberozvoji, a je to veliký a může to být rovina, zažila jsem první orgasmus, sáhla jsem si na tu neuvěřitelnou sílu, která ve mně je, kterou nesu já jako žena, nebo i rovina, otevřely se mi tady minulý životy a vzpomínky, nebo i rovina, můj partner nezvládá to, jak já žiju, kdo teďka jsem a jakou sílu objevuju. Tak pro mě, já tady pro ty ženy jsem v rovině OK, to všechno v pořádku a pojďme krůček po krůčku. Pojďme opravdu se dívat do toho, jak to můžu ukotvovat v tom životě. Jak to můžu prakticky vlastně rozvinout tak, abych se z toho nezbláznila, aby jsme tady měli míň postspirituálních krizí, protože pro mě je to, že se ten kanál obrovsky otevře a najednou co? Jo, takže, nevím, jaká byla otázka, ale ano. Takže vlastně pracuji s těma ženama, ano. A bavili jsme se, jak je těžké vlastně být matkou, ano. A terapeutkou, ano. A doma manželkou. Přesně mrenkou. Tak, přesně tak. A nejvíc samozřejmě ženy řeší odpočinek. Samozřejmě. Jak si odpočinout v tom všem. Ano, zastavit se na chvilku. Jak se zastavit, jakým způsobem. Takže mám často klientka, s kterýma řešíme time management. Takže jednou je to, kdo jsem, kdo je moje podstata, a po druhý je to time management. A všechno je prostě vlastně v jednom balíčku, že? A všechno je v jednom balíčku, no. Že jako neoddělovat to, jo. Prostě, a to víš, že to téma je tady neustále, že prostě to neoddělování, to propojování, to sjednocování, že jsme všichni jedno, se nese i do toho balíčku, že jsou v pořádku mít peníze a zároveň být spirituální, je v pořádku být krásný a zároveň být hluboký. No, takže já tohle to často, nebo tohle je to téma, který nesu. Takže když jsem dělala ještě na primě, tak já jsem byla, nebo třeba před 15 lety jsem byla schopná být na večírku do 4 do rána a potom 6 hodin si dát online call s mužím. Jsem chodila do takové skupinky, kde jsme se s ním spojovali.
A vlastně mě to bavilo, ta pestrost. Mm-hmm. Jo, ta pestrost toho života, proto já nic neodsuzuju, všechno je mi lidský, příjemný a pracuju, že zanalyzuju toho člověka, mám takový rentgen oční a vidím, co je, co potřebuje, kam eventuálně má jít a to je vlastně jako možná ten můj skill. Takže ti život tě moc baví? Život mě velmi baví. Život mě velmi baví. A co se snažíš přinést některým ženám, které jsou možná už vyhořelý? Já nepracuju tolik s vyhořelýma ženama. Já mám pocit, že hodně pracuju s těma světlonožkama. Mm-hmm. Takže já pracuju s těma ženama, které mají tu hlubokou touhu poznat sami sebe a opravdu najít ten svůj smysl v životě, tu podstatu a tou zářit v té hmotě a propojovat ten osobní a pracovní růst. No. Stát se tou bohyní. Stát se bohyní, stát se tou bohyní v tom lidském těle. Samozřejmě. Ano, přesně tak, přesně tak. To, kdo já tady jsem v tom lidství, co mě baví, jaká je moje vášeň vlastně, takže co mě pohání, a jak to můžu nějak praktikovat. Takže určitě v téhle podobě. A tím mým nástrojem hlavním jsou buď meditace, nebo právě ta posvátná geometrie, nebo ta energetika. Ale meditace je jeden jako ze způsobů, který jako opravdu miluju. Proto je provádím, channeluju je a tvořím je. To je taková moje hlavní doména. Lucinko, jak vidíš současnou transformaci na planetě Zemi? To znamená, v jakém bodě se nachází lidstvo? A co s tím dál? V jakém bodě se nachází lidstvo? Protože lidi to neustále řeší, všichni to řešíme. Ano, je to taková ta rovina z 3D do 5D. A my jsme někde, já vnímám, že část z nás se tak přemostňuje. Je někde v té čtvrté rovině. Ale já to vnímám asi opravdu tak, že je důležitý, aby nějaká ta část těch 10-12%, jak se říká, tak aby se opravdu jakoby probudilo. Já jsem někde četla, že do roku 36 budou většina duší opravdu na svém místě, že budou dělat to, co jako skutečně baví a jaká je jejich podstata. A že hodně lidí bude samozřejmě jako odcházet. A s tím nástupem i AI, ty umělé inteligence, tak taky vnímám, že nás jako do toho tlačí trošičku, pušuje, že opravdu to, co není ryzí, nebo to, co se dá zrobotizovat, tak je tady možnost pro to, aby se zrobotizovalo. Mm-hmm. A my můžeme žít to poslání. Včera jsem byla, dávala jsem si fresh. A dívala jsem se na ženu, jak hází ovoce do toho frešovače. Ano. A říkala jsem si, to je vlastně přesně ono. To je to, že přesně tohle může dělat ten robot. Jo, protože přemýšlela jsem nad tím, je tohle ten její potenciál? Je tohle to, co skutečně chce žít? A nebo se jenom bojí vystoupit? Jenom není dostatečně se sebou spojená, nevěří si. Tak já vnímám, že tahle ta doba nás bude opravdu tlačit do toho, aby jsme našli ten svůj smysl a aby jsme tvořili z roviny srdce a ne z roviny traumatu. Protože často vlastně tvoříme i z roviny traumatu. Takže to, co tady bude pro mě, kam spěje je, tahle doba bude o tý najít tu svoji vnitřní ryzost a to poslání a to skutečně tady žít, protože na to ostatní tady vlastně bude ta technologie. A je to o tom propojení zase té technologie a toho duchovna a té vědy, takže asi neříkám nic novýho, ale pro mě je to krásný to spíš pozorovat, jak se to skutečně děje teďka v té realitě. A já si často pokládám otázku, jestli tam dojdeme, protože já vnímám a věřím lidstvu, že dojde do toho zlatého věku. A že to, proč se teďka tak rozpomínáme i na ty roviny Atlantidy, na všechny ty technologie, které tam vlastně byly a na ty dary, kterými jsme tam měli, co všechno jsme uměli, tak je právě proto, protože je to teď potřeba pro to
rozpomenutí se nás jako lidstva a vstoupení do té nové éry toho zlatého věku. Když jsem se na to ladila třeba s plejáděnama, tak tam bylo řečeno vlastně s bytostma z jiných dimenzí, že vlastně není, že není rozhodnuto, jak to s tou planetou Zemí vůbec bude, ale já tomu opravdu jakoby velmi věřím a jenom si tam pokládám otázku, bude třeba dualita v tom 5D? A měla jsem nedávno takový prožitek. Myslíš si, že bude dualita třeba? To jako... Ona bude působit a vypadat úplně jinak, než na kterou jsme zvykli. Ona bude bez té destrukce. Tak, to je přesně ten prožitek, který já jsem měla přes jednu moji kamarádku. Už je to také nastavené dokonce, už to dáme hotový. Že to je prostě opravdu o tom, jako když se, nevím, když se pohádáš s někým, kdo je hodně v egu, tak tam může dojít k tomu, a ty máš to otevřené srdce, a najednou dojde k nějaký výměně, tak vlastně dojde třeba k zranění. Ale ve chvíli, kdy my jsme oba dva v tom srdci, tak je tam pořád ta dualita, protože já si stejně můžu tam sáhnout na nějaký ten svůj stín, něco nespracovaného, něco bolavého, ale když i ten druhý je tam v tom bezpečí, tak vlastně to je nádherný, co se potom jako odemkne, jaký světlo se tam odemkne. Takže já vnímám, že my opravdu vstupujeme do takového zlatého prstence toho bezpečí, v kterém si budeme pořád moct chodit do těch hloubek sebe sama a zpracovávat si tam ještě třeba něco, co nebylo možné, aby bylo viděno nebo dozráno. Můžeme ještě chvilku o transformaci? Baví tě to? Určitě. Je to, já jsem jakožto narozená na svátek zesnulých, tak a jako štírka, tak jsem v té transformaci mám pocit dnes a denně a vlastně i nesu hodně tu transformační energii. Takže to říká moje kamarádka. Já vím, že když mi někdo přijde do pole, tak já tím, jak vidím jako ten potenciál, tak mu velmi ráda začnu vytvářet ty možnosti, jak vlastně to urychlit. Ano. Takže tahle ta doba je pro mě velmi jako blízká vlastně. Ona se vlastně zrychluje. Velmi. A to tě baví, viď? To mě baví, no. Já jsem velmi rychlá, takže mě to baví. Já to taky miluju. No, já jsem velmi rychlá a nikdy až moc, takže já se učím, moje jako téma je zpomalovat a být trpělivá ve hmotě. Že ta hmota má opravdu své zákony. Své zákony, svůj čas. A velmi se mi to vyzrcadlilo před 2 měsíci, kdy jsem měla autonehodu. A tam přišla právě krásná zkouška, dělala jsem festival Zazdrojuj se. Tak já jsem se teda zazdrojovala tak, že po těch, znáš to, veliký přípravy, veliký event. A já jsem se tak trošku nezazdrojovala u toho. A potom retreatu jsem jela na dálnici a ťukla jsem tam, zrovna když tam byla kolona, tak jsem tam jako ťukla, ale vlastně jsem si zrušila auto. A říkám, jo, co mi k tomu chodilo, moje zkouška tady ve hmotě je určitě jako respektovat tu hmotu, protože pro nás, že jo, často ta myšlenka a to, jak jsme jako vizionáři, tak máme jakoby tu tendenci být někdy napřed. Takže plný respekt té první čakře a opravdu k té struktuře a k té hmotě je pro mě pořád vlastně téma. Takže i to bytí a s tím související, i ty otázky té matky země, jestli tady máme právo žít, a tak vnímám, že i tyhle ty otázky jsou tady vlastně jakoby pořád. A jak to vidíš? Máme tady právo žít? Určitě tady máme právo žít. Já vnímám, že planeta Země tady opravdu byla vytvořena jako taková veliká, takový výzkum, taková knihovna pro vše, pro všechno, pro všechny jakoby sdružení všech těch informací a že tady máme všichni právo žít. Rozhodně. Ale záleží, jak tady žijeme, že jo? To už je... Je to o úctě. To už je o úctě. Je to o úctě, je to opravdu na každém. A já jsem se dlouho jsem přemýšlela, protože samozřejmě ke mně dochází příběhy o tom, jak se kradou děti, jak
tuhle tu zemi tady drží, že jo, pár určitých lidí v uvozovkách, pokud lidí. A takže všechny tyhle ty roviny o těch tady se na cestách k sobě bavíte, vy je přinášíte, i tyhle ty informace, a je to velmi odvážný opravdu jakoby přinášet i to, co není komunikováno v běžných médiích. A třeba je to nechtěno. Ano, přesně ano. Tak, protože je to velmi nechtěno. A já jsem si řekla jednu věc, a to, že se budu zabývat jenom tím, co jsem schopná v tom mým okruhu skutečně změnit. Mm. A proto jsem potřebovala naprosto poznat samu sebe, umět to pojmenovat, umět s tím pracovat, umět to žít. A v tu chvíli vidím, OK, tak já jsem tady pro určitý druh lidí, bytostí. Mám tady tyhle ty dary a tyhle dary já můžu prostě předávat a vím, jakým způsobem. A to je nějaký můj smysl. A ve chvíli, kdy se tohle bude každý za mě jakoby držet, že vnímá, že má tady nějaký pole působnosti, který se samozřejmě může potom rozšiřovat, ale je tady nějaký to pole té působnosti, tak to je to, co já reálně můžu změnit. Ale jestli já se budu vlastně jako trápit tím, jak já můžu změnit to, že se tady unáší děti, jak já můžu změnit to, že tady veliký koncerny fungují, jak fungují. Jo, tak jsem cítila, že v tom se jako utápím a že jsem se potřebovala zase vrátit jako sama k sobě a jít do toho svýho malého prostoru a ten naplno poznat. A skrze to veliké poznání a tu obrovskou sebereflexi a tu hloubku já můžu potom tady přispět více k tomu, vlastně k tomu rozvoji. Takže když se ptáš na tu transformaci, tak pro mě ta základní otázka je, jakým já konkrétním způsobem můžu přispět k tomu, aby k té transformaci došlo. A neustále se vracím k téhletý otázce a neustále se z ní vypisuju a dávám si ty odpovědi a medituju na to a pak to aktivně žiju. A to je vlastně jediný můj jako nějaký návod na to, jak vlastně tady tu transformaci podpořit. Ono vlastně hodně lidí vysílá prosby směrem nahoru, právě aby přestalo týrání dětí, zvířat a tak. Že to taky je jedna z cest, aspoň vysílat prosby nahoru. Určitě, dělejte můžeme se za to. Už se na to nemůžeme dívat, jako robí nám to srdce, že tady kácí stromy, že znásilňují děti, že já nevím, že týrají zvířata, že prostě pořád se tady chováme jako sami. Jako... Určitě, ale za mě tam zase není to pro mě tak jednovrství. Mm-hmm. Jo? Já tam vnímám, že ten základní bod je opravdu poznat to, kdo skutečně jsem a jakým způsobem Určitě. Já můžu to ovlivnit. Cesta k sobě. Ano. Druhá rovina je, jestli tady mám nějaký klíčový témata, kterých já a jakým způsobem je můžu podpořit. A můžu to podpořit přesně modlitbou, můžu se přihlásit a jet někam pomáhat do jiných zemí. Takže a je to zase duchovní rovina a praktická rovina. Ano. Takže já pracuju a jsem tím mostem mezi duchem a hmotou a vždycky hledám způsoby v obojích vrstvách. Takže ano, duchovně pojďme meditovat, pojďme vysílat modlitby, ale pak je tady i to B a i v tom B, i v té hmotě já můžu něco dělat. A co to je? A je to o tom, na co mám teď skutečně prostor. Co prvně já potřebuju? Prvně se zazdrojovávám já sama. A když jsem plně zazdrojovaná, dobře, tak teďka jakým způsobem opravdu to můžu podpořit? Takže je tam vlastně pro mě vždycky zase x těch kroků, abych se z toho nezbláznila, že jo? Protože hlavně když se nám to vědomí otevře a já vnímám, že někomu se otvírá postupně. A pak mám prostě klientky, který přišli v uvozovkách jako úplně jako nováčci a za 2 roky se jim otevřely tak obrovsky ty dary a talenty. A říkají, to bylo třeba skoro přes noc. Jo, takže taky vnímám, že u každého ta transformace prochází úplně jinak a že někdy máme to spirituální ego, kdy někdo z nás, ale je ten, kdo učí, jo, že přijde ten klient, ty ho učíš, provádíš ho a teď mám klientky, ke kterým já chodím.
A ze začátku jsem tam taky měla takový, no tak teď jsem, já jsem je tady jako prováděla, já jsem je jako učila a najednou zjišťu, wow, ona udělala takovej skok, takový pokrok, má tak neuvěřitelný dary a bylo to takhle rychle. Takže vnímám, jak je to taky úžasný být tady v té velké transformaci neustále v té rovině začátečníka a mít tu mysl pořád nastavenou na, ano, jako ať přijdu kamkoliv, ať jdu na jakýkoliv festival, na jakoukoliv přednášku, s kýmkoliv se bavím, tak neustále si říkat, jako, co ty tady pro mě vlastně přinášíš, co si od tebe můžu vzít, takže to taky vnímám, nebo s tím já hodně jakoby pracuju u sebe. No a vidíš to, když jsi říkala, co ty tady přinášíš, co přinášíš ty teď, ty máš akce, máš letní akci a určitě na podzim plánuješ taky nějakou další svoji akci? Ano, máme, a v létě máme zase letní tábor pro ženy, ten už je teda plný, ten mi, to je taková jako moje láska, takže tam jdeme hodně do šamanismu, pracujeme s elementama a tam jsou ty rituály, no asi jakoby nejvíc, jako ten šamanismus, ale otvírám meditační školu, to na to jsem... Asi od září. Od září. Mm-hmm. Od září otvírám vlastně meditační výcvik, meditační školu a bude se zaměřovat na to, aby opravdu lidi poznali různé možnosti a způsoby, jak meditovat, různé techniky, různé filozofické přístupy. Budeme se opírat i o mnoho významných učitelů vlastně v oblasti meditace. Já do toho budu přinášet svoje vlastní vhledy a vlastně meditace, který tvořím. Takže to pro mě bylo za ty roky taková moje jako tužba nějak to jako sjednotit, protože já jsem, nevím, meditu třeba od 15 let a bylo to pro mě hodně těžký ze začátku, jako co mám jako dělat na tom meditačním polštáři, jestli mají znít jako anděle, se teď mají objevit, nebo mám vidět nějaký barvy, nebo mám být v klidu, nebo mám dýchat, jestli mám sedět, nebo mám stát. A to byly takové moje první začátky. Takže já tam hodně bych chtěla lidem ulehčit tuhletu cestu. A navíc je, jak přes šamanismus, buddhismus, přes všechny možné jako roviny, které já jsem si za ty roky jak v Čechách, tak hlavně v zahraničí prošla a dát je do takové jedné kolíbky. Takže vlastně to bude součet všech tvých zkušeností. A nejenom mých samozřejmě, ale to, co já jsem si... Je to spíš jako trochu domotý moderní laděný, jakože to budete odříkávat nějaký mantry? Ne, jsou tam opravdu jakoby přístupy Lipton, Osho, moje meditace, buddhismus, takže třeba vypasána, relaxační techniky, dynamické techniky, no, takže my půjdeme, jako fakt jsem vybrala pro mě takových 20 klíčových, který skutečně žiju, který mě na té cestě provází a sama jsem vlastně teď vytvořila takovou metodologii meditační, která se skládá z několika fází a je to vlastně stišení, pročištění, navibrování a potom ten magnetismus, takže nakvantování. Mm-hmm. Takže se furt snažím vytvářet nějaké techniky, abych lidem ulehčila tu cestu a umetla tu cestičku k té meditaci, protože často já se setkávám u klientek s tím, že řeknou, já nevím, jak meditovat, nebo já to zkouším, moc mi to nejde, nebo se někdy zaseknu, takže já si říkám, dobře, tak jak? Jo, takže vlastně zkouším hledat způsoby a metody, jak vlastně tuhletu krásnou prastarou techniku k lidem doručit a jak ji zmodernizovat pro to, aby my jsme ji byli schopni opravdu v 21. životě žít každý den. Třeba i meditovat za pochodu, nebo prostě... Cokoliv. Když člověk jenom vaří v uvozovkách. Přesně tak, zase. Mindfulness, jo. A to je hodně práce s těma maminkama, kdy oni mají pocit, že nemají vlastně čas, že nemají ten prostor. Ano. A já říkám, no dobře, tak pojď mi říct, co ten den děláš. A najednou říkám, hele, a tady u toho můžeš přesně jet mindfulness. Tady se můžeš zaměřovat na svoje tělo. Tady můžeš třeba procvičovat svoji hráz. Jo, tady si u toho můžeš udělat tenhle krásný rituál. Takže jak rychle a efektivně se vlastně dostat do té pohody a sama k sobě. To je taky rozhodně jedna z důležitých věcí, který ráda předávám. No, co jinak sama k sobě, to je ano. Pro nás, pro ženy nejcennější. Přesně tak, ale hlavně v tomhletom rychlém světě. Takže, přesně tak. A
A obzvlášť jsme matkami a právě manželkami a tak. Přesně, přesně tak, ano. Dobře, takže chystáš od září meditační školu. Mm-hmm. A co ještě taky máš jako vysněného? Co bys chtěla ještě nového zažít, podniknout? Já pořád vlastně nevím, kde žít. To je moje taková jako rovina. Vnímám, že to je zase na tom poli. Teďka takový to, kde domov jako místo, můj. Jo? To místo, no. Kde ten domov můj. Jo, že vnímám, že spousta z nás teďka hledá ten svůj domov, kde by jako zakořenila, že si tam vyzvedáváme nějaký ty naše informace, kde ty duše žily, tak si tam vyzvedáváme nějaký ty svoje jakoby informace a dary, takže pro mě je to téma pořád, jestli zakotvit úplně v Čechách, anebo jestli být ještě v tom zahraničí. Takže můj sen je si najít ten domov, opravdu nějaký ty kořeny, tak to je jedna rovina. A druhá rovina je vytvořit vlastně další školu, která by právě se zaměřovala na ten, jak najít ten smysl v tom životě a jak ho skutečně žít v té realitě. Takže, to je takový můj sen. Takovou jakoby akademii založit. Takovou akademii, přesně tak. Přesně tak to ti budu moc držet palce. Děkuju. Třeba se, že nám podaří se dostat příští léto na... Na letní tábor. Na letní tábor, ano. Vzít si baťoch, že jo? Ano. A taky konečně tady být chvíli taky sama pro sebe. Ano. A ty jsi vytvořil takový krátký jakoby dokument. Ano, ano. O tom, jak to tam probíhá, že to není jenom relaxace, odpočinek, že to je... Taková cesta uzdravování pro ty ženy, že to není jenom, že se tam lehnou na záda a odpočívají a říkají si, tak teď mám týden nebo dva týdny volno od manžela, od dětí a nebo od svý práce. No, tak v tom osobním rozvoji se prostě musí makat, to jako tak je a to všichni víme, když tam, nebo možná nikdy to nevíme, když do toho lezeme. Já říkám, no tak když začneme tu žumpu rozmražovat. Když začneme tu žumpu rozmrazovat a čistit, tak ona začne smrdět. A to tak je, takže na těch seminářích já říkám, to je nejideálnější prostor, protože buď to budete zažívat v životě a ten vám dá na zadek, anebo to začnete zažívat v tom bezpečném prostředí, kde jste jako v bavlnce, i když si tam saháte na nějaké hloubky, bolístky, bolesti, ale opravdu jste, můžete tam být sami pro sebe v tom bezpečí. A tenhle ten dokument, no mini dokumentík, my jsme reflektovali a pozorovali 5 žen během 5 dnů a jejich proměnu, protože mě bylo vždycky líto, když jsem viděla, jak ty ženy přijeli, v jakém stavu, jak vypadaly i fyzicky a jak se neuvěřitelně změnily po těch 5 dnech. A chtěla jsem to moc zaznamenat, takže to se nám podařilo. Byl to úplně takový freestyle teda, ale podařilo se nám to, jsem za to moc vděčná a i těm ženám, že opravdu byly tak odvážný a nechali nás vlastně natáčet ty jejich procesy, protože já vnímám, že ta krása spočívá v tom ryzím skutečném prožitku a že v té době Instagramu tam není toho tolik prostoru, že se pořád snažíme to tvořit tak, jako aby to bylo všechno krásný na oko. A já jsem chtěla ukázat ženám, kteří třeba ještě nemají zkušenosti s tím osobním rozvojem nebo se bojí vstoupit mezi skupinu žen tak, nebo sami do sebe. Takže i když ta cesta, hlavně i na oko, vypadá, když tam ženy hodně třeba pláčou nebo mají nějaký silnější proces, tak že je to opravdu velmi uzdravující. A že i když tu ženu vidíte, že pláče, tak ona vám potom za 2 minuty řekne, že to bylo to nejkrásnější, co v životě prožila. Protože si skutečně dovolila pustit ty emoce. Že si skutečně dovolila třeba zařvat. Takže to je pro mě taky jedna jakoby z cest, jak ukazovat, že to je bezpečný, aby se lidi nebáli vstoupit do toho osobního rozvoje a sami do sebe. A jeli kamkoliv, za kýmkoliv, na jakýkoliv seminář, workshop, nebo prostě i sami se sebou, ale aby do toho šli, protože to opravdu stojí za to. O tom vůbec nepochybuji. Ano, to víme a vy to přinášíte skrze cesty k sobě, takže já doufám, že tenhle mini dokument bude jednou z kapek, aby inspirací obrovskou, že to stojí za to, že? Ano, že to stojí za to a co tam
co se děje za těma dveřma, protože my často tam dáme ven jenom tu fotku z kruhu, ano. Když se držíme nebo pijeme to kakajíčko, ale co se skutečně vlastně děje za těma dveřma, co tam ty ženy opravdu prožívají a ty ženy byly tak skvělý, že nám dovolili to natáčet a my to můžeme teďka takhle i díky cestám k sobě rozšířit. I tak je to velký dar umět ty ženy podržet, když třeba se jim otevře podvědomí a vyplaví se cokoliv nepříjemného, tak si moc šikovná, že s nima umíš pracovat a že je nenecháš potom, aby skončili třeba v blázinci nebo v nemocnici, ne, protože prostě ty procesy jsou tak silný. Ano, je to tak. A ta integrace, my opravdu máme to, že já se s ženama i před retreatama volám. Mm-hmm. A po těch retreatech oni mají možnost, že tady opravdu pro ně jsem. Jo, a vnímám, že to by měl být jako základ v této jako terapeutické praxi, kdokoliv vede semináře, workshopy, ale to je jenom moje cesta, můj pohled. Já opravdu ráda to vytvořím, jako taková ta máma, takže to ráda vytvořím, aby ta možnost tady byla. Samozřejmě, je to na vás. Já za vás nepřibírám vaši zodpovědnost za váš život. Ale nacítím se a pokud to cítím, tak ráda pomůžu podpořím nebo nasměruju. Takže myslím, že i takováhle jako aftercare by měla být jako běžnou součástí vlastně těch workshopů a seminářů. Určitě. Protože to jsou opravdu nelehký procesy. Přesně tak. Takže když můžeme, tak podržíme. Lucinko, co bychom tak ještě jako na závěr jak dát tomu dortu třešničku, co bychom tak jako to mohli dotáhnout, jak bychom to mohli dotáhnout spolu? No počkej, tak teďka to bude, že mám říct nějaký veliký moudro, ale... A nebo něco, co ještě plánuješ, co tě baví a co, hele, mě co baví opravdu, mě opravdu baví, já jsem propojovatel a mě baví ty věci propojovat a myslím, že jsme teďka v té době, kdy se fakt ty věci spojujou. Takže já mám takový koncept, jmenuje se Synergy in Energy, kde pracujeme, že si lidi nasadí sluchátka, já je provádím skrze meditaci, oni mají pod hudbou vlastně frekvence, buď jsou to třeba frekvence květin, že stahujeme přímo frekvence květin, nebo frekvence 4 základních emocí. Takže to oni tam mají pod Prahově. Do toho mám třeba DJ a ještě někoho, kdo hraje na živou hudbu. A všechno to jim jde do sluchátek, a já vlastně s nima opravdu jakoby pracuju, že třeba provádím i skrze hlas, frekvence, přes 4 základní emoce a oni si můžou vlastně sahat do těchto rovin. A vnímám, že propojuju zase jakoby technologie, máš ty sluchátka, ono to hezky svítí, takže to vypadá hezky. Je tam ta technologie, je tam vlastně ta kvantová fyzika, jsou tam ty frekvence, je tam hudba, je tam umění. A tohle vnímám, že tohle je ta doba, kde se teďka nacházíme. Jako nechodit do toho, jako do toho odporu. To já často vlastně vnímám i v té spirituální komunitě, když se bavím s lidma, kteří dělají třeba festivaly, tak mi třeba řeknou, no my to děláme takhle, děláme to jako v malým a tyhle ty už to dělají moc velký. Ty to dělají pro peníze. Říkám, prosím vás, už pojďme tyhle ty starý paradigmata jako úplně zrušit, už to pojďme přestat žít. Pojďme to všechno naopak, pojďme se tomu otevřít a pokud ty proti tomu máš nějaký odpor, tak se pojď podívat, proč tam máš vlastně ten odpor. Někdo to dělá velký, někdo to dělá malý a pokud já vím, kdo jsem, a pokud vím, co já nesu a jakým způsobem to nesu, tak nemusím tady na někoho ukazovat, že tento dělá tak, tento dělá tak. A to je vlastně i ta doba, kdy se ty tvůrci sice propojujou, ale já tam pořád někdy vnímám ten tlak, jako, že to zásadní je, jak se máme naučit spolupracovat spolu. To já vnímám, že vlastně jak se respektovat, že to je ta vlastně doba. Jo, že já když pracuju s více tvůrcema, tak vnímám, že je to pro ně někdy těžký úplně se odhalit. Jít do té zranitelnosti, hlavně když provádí lidi, protože já hodně provádím terapeuty, mentory a najednou je to pro ně těžký ukázat, pokud já provádím lidi, tak bych to vlastně měla jako umět třeba, jo. Třeba na tohle tam taky narážím. Takže moje největší téma, který já vnímám, je opravdu se učit té spolupráci a to půjde jedině tehdy, když já budu znát tu svoji unikátnost a budu si sám věřit. A v tu chvíli a budu schopen ocenit a respektovat a povznést
tu unikátnost toho druhého a vnímat i to, že někdy já jsem ta hvězda, na kterou září ten reflektor a někdy prostě držím to světlo a zářím zase na tebe. Mm-hmm. A to vnímám, že je vlastně velmi důležitý jako pro nás skill v té cestě transformace. Souhlasím. Moc si děkuji za zajímavé povídání. Rádi si tě se pozveme. Děkuji moc krát, Bětko, děkuji. Mě se krásně. Taky se mě nádherně. Ahoj.